Já poprosím režii, aby nám tam hned na začátku šoupla ten graf, který tam máme. A je to vlastně graf, který ukazuje výsledky ankety. Bude podle vás Petr Pavel lepším prezidentem než Miloš Zeman? Samozřejmě ty výsledky jsou hodnoceny podle toho, kdo koho volil v tom prvním a druhém kole prezidentské volby. Takže můžeme vidět, že například ti, kdož volili Danuši Nerudovou, respektive kdož byli její voliči, tak samozřejmě si v 90% myslí, že Petr Pavel bude lepším prezidentem než Miloš Zeman, zatímco například voliči Bašty si to mysleli pouze ve 33% a 63% říkalo, že ne. Co ty, Filipe, myslíš si, že bude Petr Pavel lepší prezident než Miloš Zeman? Já si myslím, že nejde být horší prezident, než byl Miloš Zeman v posledních Počkej, letech. Počkej, to zase neříkej dvakrát. No ne, opravdu, tak jako, to, jako celá ta funkce z pozice reprezentace národa tak nefungovala, že jo? Mm-hmm. To, jakýma se obklopil lidma, to byl podle mě jako hlavní problém. A ten jeho stav a to inklinování, dejme tomu, k hodně zvláštním silám okolo něho na Hradě. To bylo podle mě jako velmi špatně. Na druhou stranu určitě tam byly nějaké jako pozitivní věci v historii, takže... To by mě třeba zajímalo, jaký ty máš náhled na ty pozitivní věci, protože když jsem četla po inauguraci prezidenta Petra Pavla zhodnocení Miloše Zemana, tak jsem z pozitivního nenašla zhola nic. Možná jednu věc, že... přemýšlím, jak se to řekne slušně, abych neříkala slovo prdel, posílal do prčic novináře. Tak to, že posílal někam novináře, je úplně logický, protože jako čeští novináři se chovají, ne všichni, ale jako bohužel taková ta ukřičená menšina těch novinářů jim dělá hrozně špatný jméno. Tomu asi rozumím. Myslím si, že velmi, velmi správně se nakonec zachoval při vpádu Ruska na Ukrajinu. Tak i přesto, že víme, že on má velkou nostalgii k ruský kultuře, tak prostě i přesto, že Putin prokazatelně dlouhý roky byl pozitivní pro Rusko a Zeman to tak jako vnímal jako ještě jako přeceněným způsobem, tak se postavil, myslím, jako na správnou stranu velmi rychle, tak to třeba bylo jako pozitivní a to, že vždycky jeho... No počkej, že promiň, že tě do toho skáču, ale je to pozitivní nebo to je samozřejmé? Myslíš, že no, očekával jako, že odsoudil, něco že odsoudil, jiného? Že odsoudil Rusko za ten vpád. Já si myslím, že plno lidí se bálo, že to neudělá. Jako. Protože mě to třeba opravdu... teda nenapadlo. No, myslíš si, že teda Zeman byl opravdu jako proruskej v těch jiných krocích? V některých krocích a vzhledem k tomu, že se obklopil člověkem z Lukoilu a tak dále, prostě těma dvouma lidma, těma hlavníma aktérama, kterýma se jako obklopil, tak tím jasně dával najevo, že to je špatně. Jinak jako to, že nejevil důvěru v naše tajné služby, tomu se jako taky úplně nedivím. Že byl servilní vůči třeba Číně, bez jakýhokoliv výsledku, to byla taky jako spíše jako jeho naivita. Takže jako on myslím si, že pozitivní na Miloši Zemanovi bylo to, že to s naší republikou myslel dobře a že mimochodem jako on nás jako přivedl do NATO, on nás přivedl do Evropské unie, takže všichni ty lidi, co o něm vždycky řvali, že je proruskej a tak dále, tak jako neznají moc historii. Jo. Nicméně ta reprezentativní funkce, to, jakýma se obklopil lidma, to bylo opravdu jako tristní a tragický, takže jako z mýho pohledu to jeho prezidentování mu trošku uškodilo v historickém kontextu, že on jako politik za sociální demokracii, která ještě teda byla při síle za jeho aktivní politiku, tak si myslím, že mnoho lidí by ho vnímalo jako historicky pozitivně a že tím prezidentováním si to především v tom druhém období prostě strašně pokazil. Já se tady chytnu jedné věce, kterou si řekl. Byl servilní vůči Číně, jeho naivita. Opravdu si myslíš, že v tom to bylo jako naivní nebo že to bylo třeba vypočítavý? Nebylo to tak jako ty důvody, já jako nevidím nikomu do hlavy, ale prostě mnoho návštěv Číny představá, že Česká republika s 10 milionama obyvatel bude nějak jako zajímavá pro Čínu. Říkám, jako v Číně je kolik 600 mnoha milionových měst, jo, prostě Česká republika je jak jedno provinční městečko v Číně. Prostě to není pro ně zajímavý partner, takže nějaká představa, že když tam bude jezdit na státní návštěvy, s nějakým kalendářem a tak dále, že tím jako něčemu pomůže, to je prostě velmi naivní. To, že byl v nějakém přátelském vztahu s Putinem, nevím, no, prostě to jako na to jako asi neumím komentovat. Nikdo jako nečekal úplně, že se to vyhrotí takovýmhle způsobem. A
Takže já nevím, já ho nevnímám, za mě je to extrémní levičák Miloš Zeman, ale pozitivně ho vnímám, takže to jako do určité míry kopal za zájmy České republiky. I přesto, že vždycky jako tlačil Českou republiku, já nevím, on byl ten, kdo vyvěsil vlajku Evropské unie na Hradě, jo, takže vlastně všichni extrémní zastánci Evropské unie určitě by měli a možná to i dělají, že děkují Miloši Zemanovi za jeho působení, za jeho funkčnost v tomhle směru. No. Říkáš, že byl extrémní levičák. Já teda se ti přiznám, že pro mě extrémní levičáci jsou takový ti fakt jako neomarxisti a úplně tam nevnímám jako Zemana. Ty jo? Nebo myslíš, že byl prostě takový jako, ten jako to jsou antisystémové strany, jestli se budeme bavit o tom, že je levičák Ivan Bartoš, což je spíš jako antisystémový člověk, bývalý člen Antify, v podstatě člověk jako mimo zákon by měl být a není. Tak jako to je samozřejmě radikální levičák, ale jako levičák ve smyslu jako třeba ekonomickým, že on měl vždycky Miloš Zeman za vzor skandinávský země a měl za vzor vlastně ten model, že bohatí lidi budou platit ideálně 70% daně a chudí lidi budou dostávat a nepracovat. To prostě nějakým způsobem tenhle skandinávský model on adoroval veřejně dlouhá léta, jo. Už v době, kdy ve Švédsku bylo několik set bombových atentátů za rok, tak on prostě furt dával za příklad ty skandinávské země. Takže Miloš Zeman za mě byl jeden z nejhorších prognostiků, co se dá jako vůbec jako představit. Říkám, on vstoupil do komunistické strany na jaře roku 68, takže jako jeho předvídavost jako nebyla moc dobrá, jo. Takže říkám, jako navíc prolomil pro mě nepředstavitelnou linii toho, že to byl první prezident s komunistickou minulostí, když v KSČ byl pouze pár měsíců, pár týdnů a nově zvolený prezident Pavel tam samozřejmě byl jako aktivní, jo. Takže pro mě to je pro mě prostě jako úplně pozitivní vzpomínka na Miloše Zemana v tomhle smyslu jako nebude. No. A ty teda možná malinko předběhnu, protože ještě se budu držet na druhou stranu, myslím Zemana. Si, že se na něho naházelo teď tolik negativná, že by jako spíš lidi měli být jako smířliví a takový ti, jako je ten Jakob nebo nějaký takovýhle jako nepolitik, absolutně bezcenej z nějaký TOP 09, který hodinu je schopný vyprávět na české televizi, jak ohýbal ústavu a stává se z něj jako odborník, jako ústavní právník v podstatě z každého, kdo popisuje Miloše Zemana, tak to jsou zrovna věci, které já bych mu jako nevyčítal. Jo. Prostě přesně tak, jako když se podíváme na neobjektivní hodnocení, jako šíleně, který dává zapravdu pouze, nebo který ukazuje, že jediný správný prezident může být prostě Petr Pavel a všichni ostatní jsou špatně a který vlastně, když Petr Pavel mluví v množném čísle, když říká jako my, já a můj tým, tak ho za to média chválej a zároveň říkají, že bývalí dva prezidenti byli naopak úplní egoisti a když Václav Klaus byl znám tím, že mluvil s množným číslem a myslel tím sebe a svůj tým, tak naopak z něj dělali Ludvíka 14. Jo, média. Takže ta média jsou prostě úplně jako primitivní, prostě to, jak se chovají, je úplně šílený a když jsem viděl tu inauguraci, jak tam ta jako postorgazmicky úchvatně nadržená moderátorka komentovala nově zvoleného prezidenta, tak jsem normálně mi to evokovalo obrazy ze severokorejského zpravodajství. Okay. Já tě do toho ještě skočím, než se dostaneme k té inauguraci. Možná jenom takový jako malinký můstek k tomu, kdy jsi říkal, byl to vlastně jako extrémní levičák. Je podle teba, protože ty seš teda, říkáš často o sobě, já jsem hlavně pravičák, už jsem se tak narodila, bylo mi to jako malička dáno. Je podle tebe teda Petr Pavel větší pravičák než Zeman? Takže pro tebe tím pádem lepší prezident? Tam už potom jako hraje roli to, jak se jakoby imidžově chová, že Petr Pavel je schopný říct, že jeho imidž, jeho vystupování je perfektní, to je úplný opak Miloše Zemana, který prostě působil velmi nereprezentativně, velmi nefunkčně, neschopně prostě řídit ten úřad správným způsobem. Co se týče veškeré administrativy na Hradě, tak prostě Miloš Zeman to absolutně podceňoval. V podstatě dá se říct, že jako nefungoval v té práci, prostě nechodil do práce dělat to, co tam má a řešil tu funkci pouze mocenským způsobem. Jo? Takže to obrovský mínus za Miloše Zemana, ale každopádně aspoň to myslel jako s republikou nějakým způsobem dobře v jeho očích, jo? I přesto, že si nemyslím, že by to jako bylo správně. Co se týče Petra Pavla, tak on je schopný říct, že jeho vzor je Winston Churchill, jo? A zároveň mít absolutně neuvěřitelně jako zvláštní postoje k tomu, k čemu chce dnešní mainstream, aby ty postoje měl správný.
Takže on je schopný říkat všechno, co se líbí mainstreamovým médiím. Jo. On má BMW M2 a sbírku motorek a říká, že je pro zákaz spalovacích motorů. Ve svém inauguračním projevu zmiňuje otázku daní a neudržitelnost současného daňového systému a dává najevo, že by se měl přepracovat daňový systém podle jako pirátsko-progresivistických představ, že prostě člověk, který má majetek, bude za to platit jako tvrdě. Takže za mě člověk, který nám tady jako propaguje Green Deal a zároveň s DM2, já prostě říkám, já mám radost, že nový prezident je reprezentativní, určitě je sympatický a určitě se umí chovat tak, že jako člověk jako na první pohled může být hrdý na svého prezidenta. Určitě to je frér, který dokázal hrozně moc, ale jako ten obsah, když člověk poslouchá ta slova, tak jeho inaugurační projev, mnoho lidí třeba kritizovalo Václava Klause za to, že za jeho nepotlesk. Jo. Já se k tomu dostanu. Já bych taky netleskal. Ještě než půjdeme k Klausovi. A řeknu proč, ale mám konkrétní důvody, jo, jinak bych tleskal tomu, chvíličku. Co se stalo. Ale... Já jsem tě jako teda poslouchala, přijde mi jako docela rozumný to, co říkáš, ale... Vlastně tam vnímám hodně z tvé strany takový to, jako že tam vnímáš to pokrytectví ze strany těch médií, třeba i nějakých diváků, fanoušků. Možná pojďte mi tam režie, prosím, hodit ten další obrázek toho Zemana, který vlastně nejenom, že omilostnil filmu, která měla zakázané veřejné zakázky těsně před tím, než odešel z úřadu. No a pak se taky samozřejmě nějak vyjadřil k důchodům, což jsou taky dvě věci, které byly jako hodně omílané nějakým způsobem. Jestli mi můžeš ještě, než se dostaneme k té inauguraci, jak potlesku Klause a podobně okomentovat tady ty dvě věci. No tak. Nemyslíš, že zrovna to omilostnění firmy a podobné právě věci, že vlastně je ten důvod, proč na něj házeli třeba i ta média? Určitě. V poslední době špínu? A za tohle určitě právě. Trochu jako oprávněně? Za tohle určitě právě, jasně, že jo. To já jsem jako vůbec jako neřekl, že by to, za tohle na něj neměli házet špínu. To jako tohle jsou prostě přesně kroky, které ale souvisí s tím nejedlým a tak dále. To jsou prostě čistě biznisové věci. Prostě z Hradu si udělal nějaký svůj soukromý biznis do určitý míry a mě to úplně děsí. Jako. Že valorizace podvod říká někdo, kdo nedávno říkal, že by upravil všechny výjimky, všechny jako, že by jako snižoval rozpočet o tolik a tolik miliard a zároveň mu potom vadí snižování rozpočtu místo toho, aby řekl, že mu vadí, že to není plošný a že se přidá státním úředníkům a důchodcům se ubere, tak kritizuje jenom tu jednu věc. Jo. To je taky špatný a nekomplexní. Takže říkám, Miloš Zeman na rozdíl od nového prezidenta, na rozdíl od mnohých jeho oponentů, tak byl vždycky intelektuál a byl opravdu jako intelektuálně dál, než jsou oni. Ale teď už to tak úplně není. No a jak se teda vyjádřil k tomu, že mu nebude stačit ten důchod? No, když člověk žije v úřadu prezidenta a má hrazený úplně všechno, tak si myslím, že 50 tisíc měsíčně renta není jako nějak extra štědrá. No. Jako prezident je to nejvyšší ústavní činitel a má doživotní nárok na... auto s ochrankou a tak dále, protože prostě je to přece jenom jako osoba, která leží v žaludku většinou více jak polovině národa při konci funkce. Takže já si jako nemyslím, že by to bylo, já si myslím, že to je prostě upřímný to, co řekl. No. Jestli dostane důchod 23 tisíc plus 50 tisíc a tak nějak jako si povzdechne, že z toho musí tak nějak vyžít, tak si myslím, že to zaprvé bylo ironicky, že on není nějaký velký jako rozhazovač peněz. Co se tady děje? Fouká vítr. A takže nevím, no, asi to není jako důležitý, ale že bych to nějak jako schazoval, prostě nevím. V jeho pozici, takhle, vzhledem k tomu, že on sedí na vozíčku a nejspíš jako si čte a nic moc jako nedělá nebo kouká na televizi, nevím, tak si myslím, že jako tolik peněz nepotřebuje. Nicméně aktivní prezident ve výslužbě, který má přátelé po celém světě, tak určitě jako by měl mít možná i větší rentu, než je tohleto, ale říkám, to je čistě teoretická otázka. A v dnešní době, kde se má všude šetřit, tak bych šetřil samozřejmě i na tomhle. No. No a pojďme teda k té inauguraci, kterou já přiznám úplně na rovinu, že jsem vůbec neviděla. Neviděla jsem ani minutu z té inaugurace. Já jsem ji právě viděla. No? A vím, že ty jsi viděl, protože jsi mi o tom nahrával zprávu, že už snad několik hodin koukáš na inauguraci. No tak já jsem si to pustil celý postupně. Tím pádem mi to jako můžeš vlastně tak nějak sdělit a okomentovat, jaké z toho máš dojmy, ale já se tě možná budu jako ptát, abys mi to nemusel vyprávět celý.
bylo, kdy jsem jako koukala zpětně na ty hodnocení, na to hodnocení médií a sociálních sítí a mých i mimo mých bublin na tu inauguraci, tak se to zase samozřejmě rozdělovalo na dva jako tábory, kdy jedni teda tvrdili, že to byla úplná bomba, která, řekněme, která byla osvěžením po papalášských projevech Miloše Zemana. No, já bych řekl, že to bylo teda jako nastolení jako fenomenálního papalášství, který teda jako působilo jako velmi lidově, velmi bylo to marketingově absolutně dokonale promyšlený. Bylo to mnohahodinový divadlo, který bylo absolutně skvělý a opravdu to jako, až si člověk jako vzpomínal na Masaryka, jak velkolepý to bylo. Jo. Takže no počkej, v čem Petr Pavel se toho... papalášství třeba vidíš? Tak hodinová modlitba v chrámu svatého Víta, kterou měl naposledy Václav Havel, předtím jí měl Klement Gottwald a předtím jí měl Emil Hácha, to neměl jí ani Tomáš Garrigue Masaryk. A jako hymnus, který se užíval při novém zvolení papeže, jo, to mi připadalo od někoho, kdo sloužil československé lidové armádě, to mi přišlo hodně zajímavý pro nevěřícího člověka, že má takovouhle slávu církevní. To bylo za mě obrovský divadlo, který ale určitě jako dává nějaký smysl a byla to obrovská oslava české státnosti, akorát, že umím si představit, že mnoho lidí se nad tím třeba zamyslelo. A byl tam, jeden moment, který jako se mi trochu, byly tam dva momenty, které se mi úplně nelíbily a to bylo to, že inaugurační projev jsem si nepředstavoval jako pokračování v kampani a nenápadný jako urážení funkce předchůdce, včetně pozice jeho první dámy. To tam proběhlo opakovaně v těch projevech. Já si myslím, že i přesto, že bych souhlasil s tím, že je to pravda, tak na místě pana prezidenta Pavla bych si tohleto odpustil, protože by měl být jako smířlivější a prostě přece jenom on je ten vítěz těch voleb, tak by mohl s tou kampaní přestat a on vlastně už jako tím inauguračním projevem začal kampaň na příští volbu za 5 let. Hmm. To je jeden moment. Za další tam bylo plno nepřesností, díky kterým si myslím, že i Václav Klaus prostě neměl důvod tleskat, když přirovnával Českou republiku k tomu, že je to prostě malá středoevropská země a teď jako popisoval, že jako ty země okolo nás bychom se měli jako inspirovat. Já jsem čekal, jako čím řekne Slovenskem, že bychom taky teda přijali euro, který on prosazuje, aby jsme si to tady ještě zdražili, nebo jestli řekne Rakouskem, pak jsem si řekl, Rakousko určitě neřekne, i když je nám teda nejblíž, protože Rakousko není v NATO, takže to on nemůže říct. A on řekl, že bychom se měli inspirovat Ukrajinou. Jo? Tak já teda nevím, jestli pan prezident byl někdy na Ukrajině, jako země, kde je nejrozšířenější korupce na světě, země, která od roku 2014 má problém s udržením svý státní hranice a je v podstatě jako skoro 10 let ve válce ze zemí, která neprošla transformací po socialismu, po rozpadu Sovětského svazu a v podstatě tam neexistuje demokratický normální systém a normální tržní ekonomika. Tak a navíc to teda jako sice technicky je středoevropská země, protože geologický střed Evropy je někde na Ukrajině, tuším, a my jsme opravdu spíš západní Evropa, protože lidi zapomínají, že velká část Ruska je východní Evropa, ne Asie. Takže v tom měl trochu pravdu, ale že by Ukrajina byla malá se svýma 45 milionama lidí a se svojí rozlohou půlky Evropy, tak jako si myslím, že tohleto, když slyšel prezident Klaus, tak... Nepředvádějte, já tam mám to video později. Já prostě jsem, tak já bych taky netleskal, jo. Takže to si pak pustíme to video, jestli jsi to teda připravila, ale jako chci teda obhájit tady prezidenta Klause opět trapně, protože ta média ještě, jsou zoufalá. Pojďme se ještě jednotlivě vrátit k tomu, co jsi řekl. Protože... No a jde tam ten druhý bod, já jsem řekl, že mě zklamala, inaugurační projev. A že mě zklamalo ta show kolem té standardy, protože standarda prezidenta ukradená skupinou umělců, kteří mají sice dobrý smysl pro humor, chtějí být umělci, přestože nemají výtvarný talent, ale za to mají poměrně dobrý smysl pro humor a put, který je nutí se zviditelňovat, tak s nima na základě toho ilegálního aktu se jako domluvit z pozice někoho, kdo se uchází a stane nejvyšším ústavním činitelem,
a zároveň to ohýbání té ústavy, toho zákonu nejvyššího, furt omílá tomu těm svým oponentům, jako furt to jako opakuje. A potom on vlastně jako ukáže, že je ten frér z Divokého západu, který se s těma gangstrama, co to ukradli, domluvil a teď to tam takhle slavnostně jako hodí přes ten balkon. To mně přišlo jako opravdu něco, co vymyslel nějaký marketingový tým nevyspělej prezidentu Pavlovi, přestože on sám se s tímhle nemohl určitě jako dospělej chlap, který sloužil v armádě celý život ztotožnit. A bylo to za mě velmi falešné a neupřímné a působilo to na mě jako fakt jako trapný divadlo. Takže celkově inaugurace úžasná, včetně severokorejské perfektní moderátorky, která byla fakt sexy. Bylo, to vypadalo, že chvilku předtím měla akt. Ta mě potěšila, na to jsem se díval rád. A fakt mi to připomnělo tu severokorejskou televizi, a když ona tam mluví o tom Kimovi, ta moderátorka je z toho úplně vzrušená, tak to se mi líbilo. Já teď nevím, jestli si děláš srandu nebo ne. No, nech ať každý posoudí. To se mi líbilo. Mimochodem, ta moderátorka z té severokorejské televize má podobné šaty, okay, jako máš teď ty, a podobný účes dokonce. No, tato ta kočka měla jako červený kostýmek a byla opravdu jako normálně v ráži. Já jsem fakt myslel, že se ještě z toho klepala, že prostě zvolili jako jejího fanou. Ona fandila někomu, koho zvolili, a bylo to strašně vidět. Jenom je teda škoda, že to byla zrovna moderátorka české televize. To bych úplně nečekal, ale zase jako upřímnost je upřímnost. No. Takže to byly takový jako zádrhely na té inauguraci. Jo. Dobře, já se teď vrátím k těm jako jednotlivým bodům. Jo, jo, ještě kdo tam seděl teda, jo, v tom sále. To ne, pro, ani úplně jako to neřeším. Když ti tam místo těch hostů, co tam mají sedět, je celý ten předvolební tým, tak je to taky zvláštní. Jo. No, uvidíme. Pak se netleská tomu prezidentovi, který odchází, a tleská se tomu, který přichází, a to je taky trochu. Každopádně zmínil zakončení inaugurace duchovním obřadem Tedeum. Ano. Kdy teda mimo jiné historik Šebek v rozhovoru pro Právo považuje za velice šťastné rozhodnutí to takto zakončit. Já jsem neřekl, že to je špatné, já jsem řekl, že mě to zaujalo, určitě. Překvapilo a že to je až jako, říkám, že to jako opravdu ukázal až jako masarykovský styl, i přesto, že sám Tomáš Garrigue Masaryk tuším neměl tuhle modlitbu v chrámu svatého Víta, tak jí měl, říkám, měl Emil Hácha, který tím chtěl upozornit na českou státnost. Chtěl tím ukázat lidem, že česká státnost je velmi významná. Byla tam lepka svatého Václava, který oni dával, nový prezident s první dámou a synové, tam dávali květiny. Takže jako opravdu jako velkolepá akce. Ta inaugurace byla opravdu velkolepá. Věřím, že ty záběry oběhnou svět a velmi sympatický. To je pořád vítr. Proč tady fouká vítr? Velmi sympatický mi bylo to, jak on se chopil toho prvního toho vchodu na ten hrad, jak si podával ty ruce s těma lidma velmi trpělivě. Tohle, to jsou přesně věci, které jako ten Miloš Zeman už nebyl vůbec ani schopen, ani náznakem. A vlastně je to jako prezident, který bude těm lidem jakoby do určitý míry blíž. Škoda, že potom ten jeho projev je opravdu takový, že jako rozděluje společnost, což jako my samozřejmě všichni víme, že... No počkej, k tomu se dostaneme, ty mi jako vůbec nenecháš se dozeptat. Ne, já nesmím mluvit, máme tady 13 otázek, nám píšou. No právě, počkej, ale tak to je Deum, jo? Já teda jako konzervativní křesťanka bych to vlastně u pro mě až skoro progresivního prezidenta považovala za jako takový vstřícný krok. No je to určitě. A takže bych si řekla, tak fajn, tak on chtěl tady oslovit i nás, konzervativní křesťany, a tím, že teda byl lidovej, že ho podával s ruku se všema, jak si říkal, tak tím teda zase oslovil všechny ty, co jim vadilo to papalářství toho Zemana. No a pak se teda zmiňoval, že tam seděl někdo, kdo tam sedět neměl. Tomu nerozumím, protože jsem to neviděla. No ne, no tak máš prostě obrovský sál, kde normálně bývají jako hosti pozvaní, kteří se zvou vždycky na inaugurace a na takovéhle věci, a teď tam místo toho máš stovku lidí z předvolebního štábu, nebo z volebního štábu. Tak jako včetně těch herců, Holubové, Dejda. No jasně, no, jo, tak to mě přijde jako zajímavý takový, no, prostě trošičku. Pak no, podle toho vypadají, lidí, že? Podle toho vypadají ty potlesky a tak dále. Hele, ono to má docela omezený počet, jo, ale to je jedno, to asi nejsem kompetentní, k tomu se vyjadřovat, to jsou moje dojmy. No a nechtěl tím třeba právě, že teda tady jako konzervativce, tady křesťany a tady ty lidoví lidi a tady ty, co mají rádi ten show business, celebrity, nechtěl tím právě jako oslovit teda všechny otevřeně, spojit společnost? Ne, já nevím. Nechtěl. Hele, rozhodně jsem právě čekal tu smířlivost, která by měla přijít při té inauguraci. Jo, já jsem čekal, že přijde smířlivost, a ta smířlivost prostě nepřišla. Protože přišel a řekl, já jdu ten správnej, potom špatným. Tak.
A jako opakoval to tak moc a opakoval to i ve smyslu, jako že teď bude dobrá první dáma, předtím byla špatná první dáma. A říkám, jsou to jenom moje nějaký osobní věmy, detaily, kterých si normálně asi lidi nevšímají. Já jsem si to pustil celý, protože jsem věděl, že se mě na to budeš ptát. Nic jiného. K tomu vyvěšení standardy, tam samozřejmě k tomu mám taky spoustu otázek, protože upřímně řečeno jsem četla po předvčerejší demonstraci, neděle, včerejší demonstraci dokonce, nějaké jako srovnání s tím, že některý lidi chtěli jako stáhnout ukrajinskou vlajku z muzea, ale když tady někdo stáhne jako standardu z Pražského hradu, a, tak je v pohodě ji zase vzít od toho zloděje zpátky a vyvěsit ji. Já takhle neumím přemýšlet. Je v pohodě zavolat policajty na toho, kdo ukradl něco. Jako, jo, to je jedna věc. Druhá věc, nikdo nemá líst na střechu Národního muzea a řešit, jaká tam visí nebo nevisí vlajka. Na druhou stranu, česká vlajka tam jako visela možná naposled v roce 89 a jinak ji tam nikdo nevěší, tak taky nevím, proč by tam měla viset jenom ukrajinská, pozor, jo, když na Česku jako, se zapomíná. Jo, takže. Abychom nebyli úplně jako nefér, tak před muzeem jsou dva stožáry, na kterých visí, ona opravdu visí a nevlaje. Česká vlajka nejde moc vidět. No jo, ale přímo na tom muzeu ano, nevisí tam, česká tam vlajka, že jo? Se jako na našich úřadech vždycky vidíš nějakou evropskou nebo duhovou kravinu a česká tam nevlaje, tak tomu rozumím, že to plno lidem vadí a jako, že někdo má rád českou vlajku, neznamená, že je pro ruský retard, jo? Takže. K tomu se ještě dostaneme. Pojďme tam režie, poprosím dát další fotku. Co očekávají, jo, toho Klause, ano, pojďme to mělo být Klause, video, ne? To je krásný. Pojďme se dát video Klause, jestli máme, jak netleskal. Zatleskal. Takhle čtyřikrát. Prostě asi málo tleskal. No, no a tohleto ve všech médiích v podstatě jako obíhá a všichni jako si dělají legraci z Klausova netleskání. Jindřich Šídlo na tom postavil celý článek. A tak celý ten na tom postaví klidně celou kariéru, no, to mě je úplně jedno. Já jenom chci říct, že i když tam vedle něho si sedal, nebo když tam někdo zdravil Rychetskýho, což je prostě předseda soudu, který vlastně jako je bývalý komunista, je to jako bolševik, prostě soudruh, který říkal nesmysly o Václavu Klausovi, že ho institut platí, co je placený z Ruska, takovýhle nesmysly, což jsou prokazatelný lži, který on musel vědět Rychetskýho. Tak i když tam jako byl jako usazovaný Rychetský, tak mu jako prezident Klaus jako ze slušnosti zatleskal vždycky, když měl. Ale po tom projevu, kde prezident Pavel jako doufal, že naše země se bude inspirovat Ukrajinou a několikrát tam zmínil jako špatnou práci svých předchůdců, a ten projev opravdu byl jako čtený a nebyl příliš jako, přišel mi příliš dlouhý a nepropracovaný a nebyla tam vlastně žádná myšlenka a ty myšlenky, které tam byly, tak byly nepřesný. To je můj dojem z toho přednesu, toho inauguračního projevu, který obsahoval kampaň, jo, a neobsahoval poselství lidem. Takže jak je v módě vždycky kritizovat ty projevy, tak já si vždycky chytám za hlavu, proč někdo kritizuje Fialu za to, že má nějaký projev, nebo za to, jaký má kdo novoroční projev. Jo, ale ten inaugurační projev mě samotnému přišel, jako že to nebylo moc poselství toho, co ten prezident chce dělat, ale spíš, že chce trošičku jako dělat dál kampaň a retrospektivně jako nesměřovat lidi, ale naopak rozdělovat společnost, což je v módě říkat jako právě u těch progresivistů. Já naopak chválím rozdělenou společnost, protože abych já byl spojený s progresivníma levičáckýma prasatama, to prosím ne. Takže, ono to je asi myšleno spojovat v tom smyslu hledat konsenzus nebo kompromis, ale no, jasně, jestli to má někdo dělat, tak je to takhle diplomatická pozice, jako je prezident, který by měl být prezident všech. Pokud tedy podle tebe pan Klaus tleskal, tak to jako vlažně řekněme, protože jsme tam na tom videu viděli, že tleskal. Já se mu nedivím. Tak myslíš teda, že to bylo jako oprávněně třeba i z toho důvodu, že kritizoval vlastně i jeho práci? Práci, špatnou práci. Ne, to nesouhlasím, to je dezinterpretace mých slov. Já jsem ti jasně řekl, že tam použil několik nepřesností, že považuje Ukrajinu za malý středoevropský stát, kterým my bychom se měli inspirovat. A podobných věcí tam řekl nepřesně mnoho v tom inauguračním projevu. A myslíš teda, že ten potlesk Klause je proto jako vlažný? No, to, on to takhle dořekl a potom jako prezident Klaus jako si řekl, jako není čemu tleskat. Jo? Tam x hodin sedíš a něčemu furt tleskáš, tomuhle nebylo potřeba tleskat. Jako. Tak prostě na druhou stranu, upřímně řečeno, já často, když jsem v divadle, v opeře nebo kdekoliv jinde, tak někdo, kdo sedí vedle mě, tak prostě tleská, tak to vlastně zatím, co pak já tam jsem. Pak tam jmenoval, teď nevím, jestli to byla
předsedkyně sněmovny Pekarová, nebo kdo to byl, tak tam jmenovitě zdravila, nevím, třeba se dělá tam paní Dagmar Havlová, tak Václav Klaus zatleskal, že ho se dělá vedle. Všem zatleskal, i tomu komunistovi Rychetskýmu zatleskal. Takže prostě on nezatleskal v ten moment, protože opravdu nebylo jako příliš čemu. Já bych čekal jiný inaugurační projev od prezidenta Pavla. To je všechno. Ale u Klause se ostatně tolik řešila ukradená propiska, tak je logické, že se u něj tolik řeší vlažný potlesk. No tak u jednoho máme propisku, kterou si někdo podobně jako zapalovač u kuřáka omylem dá někam a prostě neřeší se ukradená standarta. No, tak já nevím, tam je to jasně promyšlená věc, nikoli nějaký reflex. Jo? Jako kuřáci kradou zapalovače na stole, já nevím, no, tak když někdo dostává celý život protokolární propisky, jako že si je prostě může nechat, nebo že prostě celý život píše rukama, píše každý den čtvrt nějaký knihy, no tak prostě asi automaticky mu to nedojde přemýšlet na něčím jiném. Nebudu tady obhajovat věc, na kterou jsem nikdy žádný argumenty neslyšel, nikdy mě nenapadlo se tím zabývat. Ale to není promyšlená věc, jo. Ale ta standarda, to byla věc, kterou si myslím, že ten marketingový tým generála Pavla prostě přepálil a bylo to vyloženě pro 15-letý puberťáky, který se tím budou dojímat. Přemýšlivý člověk prostě si řekne, to je jako faux pas.